Pro jeden pro něj. No a už si pro něj jedou. Takový trak. Tam ve škole. Cože? Ale stále mi to majlám, si jo. Dobře. No, vidím to. Daj limuzínu. Vole. Máš tady káru, je to zvednout a naložit. Máš tam strašný velký výklad, ty vole. Miminka! Ještě dudlíček to chce! No, čau!